stalo se mi to jednou, to je jeden režisér nejmenovaný, protože by se Robert Sedláček zlobil, kdyby ho jmenoval. Ten třeba mluví i jako třeba jakoby z opravdu jako třeba hercem, který mu je 65, tak třeba říká, proč když mluvíte, třepe se vám hlas jako osika? No víš, že takhle jako úplně jakoby asociálně prostě, nebo ti třeba řekne, já jsem si, Petře, myslel, že jste herec. No takhle u toho režimu, takže tě krásně jako zablokuje, zdehonestuje, tohleto. Před štábem komplet. No, nebo ty třeba řekneš, pane režisére, já už budu muset jít, já mám večer představení, a on na tebe začne řvát, že co si dovoluješ myslet na jinou práci, když seš teď u něj. Víš, tak, takhle.